Dobrý den, Deniso. U tebe děti mají za úkol co? No, jenom mi říct své jméno a já teda zapíšu. Mhm, a šlo jim to zatím? No jo. No jo, tak jo, díky. Tady strašně prší, nemůžeme vylézt. Prosím vás, dámy pod deštníkem, co se tady děje, a pane? Dobrý den. Takže zde jste na stanovišti podzemí. Podzemí? Ano, ne podzim. Jo, podzimu, aha. A mají tady děti za úkol co? Matiku. Matiku rovná se? Levá a pravá strana. Aha, levá a pravá. Slunce a zelenina. Mhm, skvělý. A už to někdo byl? Jo, už jen. A? Dobrý. Bál se. Bál se, tak kdyby se vás nebál, že? No, jako dobrý. Tak na jaký straně má drak otevřený oko? Na jaký straně jsou modrý třásně? Na levý. A na jaký straně jsou mraky? Na hoře. A na jaký straně? Na pravý nebo na levý? Na pravý. Tak můžeš jít za mnou. A pak tu máme stanoviště zima. A tady prosím vás mají dělat co? No, skládáme na matrický tvary, stromeček a představy mozdy. Aha. Už to kdo byl? Jo. A jak prošli? Dobrý. Stromeček, jako je tady, musíš to. Tak začni od obdělat. Plně obdělat. Tak, super.
Máte ještě to, tam říkáme, jak to, počítá to. Pane školní, jde taky zápisu? Já bych to na to neměl.